Uite, ele nu vine, ole, bute! Hej, hraj o toč stranu, tady to bylo daleko líp rozhozený. Jedeme furt jenom po jedné straně. Hledoj. Pojď,
dobře. Honzo, dobře, pojď. Hele, taky, pojďte. Přidáme!
dejte nám i gól, kurva. Podáme gól, kipor! Dáme gola, vole, smrtí, tak je moc nedávný. Dáme! To by bylo muselo to být hodně. Pohyb, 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 pohyb! Ježiši Kriste! Nový rok?
seď, sama. Dobře. Hráče, hráče, pojď, pojď. Come on!
Vítko, výborně. Pojď do pohybu, pojď si balón. Srovnej se, srovnej! A pojď se pracovat! Nevadí, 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 nevadí!
hajte. Tak hajte, hajte. Hej, hej, Peti, pojď. Pojď, je to hrozně pomalý. Tomu palo, ale hned hledám. To tam něco dovezu, půjčou. Janka, taky pojďte ještě, pojďte to zkusit. Pojď, nevím, já mi volím tu dnu. 20 minut ještě máme na to. Ne, já si to. Ještě čas. Zavíme holi, pojďte, pojďte ho. Pojďte mluvit, jste úplně zařezaný. Pojď. Postav si nikam ty hráče a nemáš celý hřiště takhle. Papáky! Lenny, Lenny.
není, pojď! Pojď na osu na něj! Jani, my jsme vás zadí teď. Pojďte na gola, pojď gola!
domů, ty vole, ten má domů. Jde to ze 30 metrů, ona má domů. To musí být ráno, nebo musí být ráno. Yeah.
Miku, Miku.
nechytáš, ten balon musí jít dřív. Thank you.